Akvaponické ryby. Jaké druhy chováme a jak? Ryby hrají v akvaponickém systému hlavní roli. Je to právě jejich organický odpad, který po průchodu filtračním systémem slouží jako perfektní přírodní hnojivo k pěstování zeleniny a bylinek. Jak chováme akvaponické ryby? Na našich farmách chováme ryby v přísně uzavřeném systému, aby nepřišly do kontaktu s chemikáliemi, antibiotiky a pesticidy. V kádích se ryby mají jako v 5hvězdičkovém vodním hotelu. Stabilizujeme zde teplotu a dokonce simulujeme přirozený tok řeky, včetně jejího vlnění, aby byly v co nejlepší kondici. Výbornou kvalitu vody jim zajišťujeme pomocí recirkulačního systému RAS. Uvnitř tohoto systému jsou 2 typy filtrů. Hrubé sedimenty vstupují do mechanického filtru, který odděluje nejtvrdší sloučeniny a použitelné látky nechává propadnout do biofiltru. Ten obsahuje speciální bakterie, které umožňují rozpad na jednodušší sloučeniny. Rybám tak nehrozí, že by se začaly dusit vlastními výkary. A to není všechno. Naše ryby krmíme organickým krmivem, které si necháváme na míru vyrábět. Máme taky jistotu, že se nedostanou do kontaktu s nezdravou chemií a jejich růst je čistě přírodní. Ryby z rybníka nebo z akvaponických farem. Vytváříme co nejpříjemnější a nejpřirozenější podmínky pro život a růst ryb, aby se u nás cítili, zkrátka, jako ve vodě. Díky všem těmto faktorům je jejich maso kvalitnější, čistší a výživnější než u ryb z rybníků a venkovních sádek, kde se k dokrmování často používají chemicky upravená krmiva. Jaké druhy ryb chováme? K akvaponickým rybám patří rychle rostoucí druhy sladkovodních ryb, kterým je dobře v teplejší vodě. Třeba sumeček africký, tilápie nilská, koi kapr či různé druhy jesetera. Právě sumečka afrického chováme na farmě v brněnských Heršpicích. Pro chov ryb zde máme vyčleněných 1500 metrů čtverečních a při plném provozu produkujeme 320 tun masa ročně. K dalším vhodným druhům akvaponických ryb patří i oblíbený pstruh duhový. Toho chováme severně od Brna na farmě Kali. Na 800 metrech čtverečních zde ročně vyprodukujeme až 50 tun masa. Ryby od nás odebírají ty nejlepší restaurace, farmářské obchody i online prodejny nebo jednotliví zákazníci, kterým záleží na tom, co jedí. Akvaponie šetří přírodu. Populace sladkovodních i mořských ryb je v ohrožení, a to díky zvyšující se spotřebě lidstva. Řešení nabízí právě akvaponický chov ryb. Nedrancuje přirozené populace ryb, nezatěžuje životní prostředí a je naprosto ekologický. Ryby jsou chovány v příjemných podmínkách a jsou kvalitně živeny. Díky tomu se na váš stůl dostává to nejčistší rybí maso a za udržitelných podmínek. Ochutnejte rozdíl. Vyzkoušejte ryby z našich akvaponických farem. Více najdete na futurefarming.cz.